spoustu vlastně influencerů už jsou na sociálních sítích tady v Česku, teda co pozoruju, jako roboti, všichni jsou stejní, vlastně mají stejné názory, bojí se říkat názory. Ono to není jenom, že natočíte video, musíte je tam, musíte si otestovat novou spolupráci. Teď jsem byl za Prahu několik hodin, abych se vůbec podíval na ten produkt. Pro mě osobně představa, že v takové situaci bych vůbec vzal do ruky telefon, přijde absolutně nereálná. Já budu na to narážit, když vlastně influencerky brečí, pak si dají ten telefon, že ho pustí tam nějakou smutnou hudbu. Můžu si představit, že u produktu je tam nějaká vstupní hodnota, prostě kolik stojí suroviny, materiál, práce a tak, ale u influencerství. Určitě to nemůže dělat každý a není to pro každého a není to tak easy, jak se to zdá. Zdravím vás všechny u nového dílu Creative Chatu. Já jsem Tereza a dneska, jak si můžete všimnout, nejsme u nás ve studiu, ale nacházíme se na Influkonu, což je influencerská konference, letos pořádán je už druhý ročník a dnes je tu se mnou Samuel Samake. Ahoj. Ahoj a děkuji za pozvání. Jak si zatím dnešek užíváš? No, já už jsem rád, že to mám za sebou. Ne, že by to bylo něco špatného, každopádně já jsem vlastně dneska prezentoval a bylo to můj úplně jakoby first time, takže byl extrémní stres. Já jsem vlastně poslední 2 dny myslel jenom na to a teď jak to mám za sebou, tak už mám konečně tu úlevu, ze mě opadl celý stres a teď už si konečně jdu užít tu akci v podstatě, no. A jak se ti líbily ostatní prezentující? Byl jsi taky podívat na nějaké další přednášky? Upřímně jsem viděl vlastně jenom jednu a půl, dá se říct, protože já jsem vlastně ráno tady přišel, nabriefovali jsme se ohledně toho, jak prezentovat a já jsem potom jel domů si to zkoušet. Takže jsem vlastně přijel před asi 2 hodinou a půl a zažil jsem jednu, no a bylo to vlastně Lou a Markéta a bylo to super, jsou šikovní. Tak to je super. Já bych jenom na začátek tady přečetla tvůj medailonek, který jsem získala právě ze stránek této akce, aby jsme nějak tě mohli lépe uvést a aby i diváci tě lépe na začátek poznali. Takže Samuel Samake je český influencer, který si od 16 let vybudoval výraznou pozici na sociálních sítích. Dnes patří mezi nejviditelnější tvůrce své generace na TikToku, Instagramu či YouTube, kde oslovuje 100 000 sledujících. Je tomu tak? Je tomu tak, dá se říct, ano. Dodal bys ještě něco? Tak je to vlastně kluk, co asi točí svůj život a vlastně to je jeho náplň. Já jsem vlastně teď přišel na lifestyle, dříve jsem dělal komedii a vlastně teď ani nepřemýšlím nad tím, že je to vlastně content, v podstatě točím všechno, co dělám a to je vlastně můj život teďka, no. Takže nefunguješ tak, že bys měl vyloženě nějaký, dejme tomu, timeline toho, co budeš tvořit, nějaký témata, co chceš rozebírat a tak dál, ale prostě jenom točíš to, co děláš. Přesně tak, jako takhle. Třeba já rád točím uklízet si videa a to vím vždycky, že většinou začínám uklízet v pondělí a vlastně to si i točím, že jo. Takže si říkám maximálně, že v pondělí musím uklízet, to si dotočím, pak třeba něco uvařím, to si možná taky natočím, ale vyloženě žádný rozpis nemám, pokud teda nejdu natáčet s někým zrovna. A jaká byla tvoje cesta k těm stovkám sledujícím, stovkám tisícům sledujícím? Bylo to, že jsi prostě vybouchnul přes noc, nebo to byla tvrdá práce? Tak já si myslím, že kombinace toho, že určitě tam je to jen faktor toho štěstí, ale zároveň té tvrdé dřiny, s tím, že já jsem vlastně začínal v covidu, kdy vlastně všichni byli doma, takže stát se influencerem bylo, myslím si, že kdybychom porovnali tuhle dobu a tamtu dobu, tak 3krát lehčí než jakoby teďkom. A zároveň jsem vydával třeba 6 videí denně, takže určitě jako mákl jsem si a do toho vlastně to pro mě bylo nový, ale dá se říct, že jsem takový jako ne, že overnight, ale over 3 months nestaré, nejsem hvězda, ale over 3 months influencer, dá se říct, že během 3 měsíců jsem fakt do toho šlápl a to jsem vlastně vybouchl. No. A napadlo ti někdy, že budeš influencer? To bylo funny, to mi řekla že mamka, já jsem od malečka říkal, že nechci pracovat jakože normální práce, že prostě budu slavnej. To jsem říkal od mala, takže nějak mi to asi k tomu táhlo, ale já si nepamatuju, že bych to říkal, já jsem vždycky chtěl dělat herce a nebo se zvířatama něco, protože miluji zvířata, takže nějaký zvěrolékař. Takže vyloženě jsem neměl úplně sen stát se influencerem, až potom, když mi bylo třeba 15, tak jsem chtěl být youtuber, že jo, jako jasně, každý. když to bylo populární. Přesně, takže se mi to vlastně splnilo, dá se říct. Právě na to jsem chtěla navázat, jelikož
v dnešní době hodně mladých, hodně fakt dětí od útlýho věku, tak chce být influencerem, protože ať už ty nebo ostatní tvůrci jsou pro ně něco jako modla, něco, v čemu vzlíží. Tak jako když já jsem byla malá, vzlíželi jsme třeba k hercům nebo k nějakým slavným osobnostem, tak dneska tady tuhle pozici zastávají influenceři. Je to tak, jak si toto malé dítě vysní, že je to prostě nejlepší práce na světě, že vlastně se budu jenom válet doma, něco občas natočím, nebo je realita trošku jiná? Určitě ne, určitě se to může stát většinou třeba lidem, co vyjdou z reality show, tak vlastně to mají takhle na podnosu, ten fame a ty čísla a ty spolupráce. Každopádně je pak důležité si to udržet, takže ti vlastně, co to budují od nuly, tak ví, kolik je to práce, kolik je to přemýšlení a určitě není tak lehký a navíc ta influencer jako práce nese velký riziko, co se týče psychického zdraví, protože vlastně se vystavujete stovkám tisícům lidí denně na oči a ne každý to může zvládnout, takže to si myslím, že je ten nejtěžší faktor a samozřejmě musí být kreativní a musíte mít takový ten, nechci říct, že talent, ale něco v sobě, co jako dokážete, protože videa, já chápu videa, že jsou taková message, co my se snažíme zachytit. Takže je to nějaká forma umění, jak fotografie, tak vlastně capturing jako videa, takže určitě to nemůže dělat každý a není to pro každého a není to tak easy, jak se to zdá, takže... A jak potom vypadá takový den? Protože s čím já jsem se třeba častokrát setkala, když jsem se bavila s jinýma influencerama nebo s lidma, co právě vyšli z nějaké reality show a tak dál, tak potom vlastně dopadnou tak, že dejme tomu zvlčí. Protože ta práce není nějak časově omezená, asi většinou můžeš natáčet kdykoliv chceš, jsi prostě pánem svého času. Takže pak nestává se třeba, že člověk začne stávat v 1:00 odpoledne, chodí spát ve 3 ráno a ten jeho režim se úplně rozhodí. Musí na to člověk dávat nějak pozor? Určitě, mně se stalo několikrát, kdy jsem měl období, kdy jsem vlastně nic nemusel dělat, jenže pak že přichází deprese, špatná nálada, takže já jsem mega rád, že jsem sice teď poslední 3 měsíce vlastně každý den musel dělat něco, ono to není jenom, že natočíte video, musíte jít tam, musíte si otestovat novou spolupráci, teď jsem byl za Prahu několik hodin, abych se vůbec podíval na ten produkt. Potom musíte vymýšlet, že jo, abyste vlastně zůstali relevantní, potřebujete plánovat nějak ten content v uvozovkách a vědět, co prostě jako natočíte a na co se budete třeba zaměřovat, takže za mě to určitě bere hodně času a jak říkám, je tam potom ten nápor na tu psychiku ale ano, můžou se influenceři stávat kdy chcou, samozřejmě je to jako každé jiné podnikání, tu práci někdy musíte odvést, někdy udělat a je jenom na vás, jako kdy si to naplánujete, takže to určitě ano. Jasně. Tady na Influkonus přišel s přednáškou True, která je vlastně o tom, jak si vybírat spolupráce, získat nebo zůstat autentický u nich. A tak jak bys to ještě popsal, nebo co ta přednáška vlastně předávala lidem? Tak já jsem se hlavně zaměřoval na to, abych vlastně nastínil firmám, že je nejlepší volbou mít volnou ruku influencera a zároveň jsem influencerům dával rady, jak vlastně zůstat svůj u spolupráce a jak zůstat vlastně autentický, protože spoustu vlastně influencerů už jsou na sociálních sítích tady v Česku, teda co pozoruju, jako roboti, všichni jsou stejní, vlastně mají stejné názory, bojí se říkat názory a vlastně na to bylo mířený a zároveň vlastně firmy apelují na to, aby nechali tu kreativní stránku v těch influencerech, aby to nechali na ně. To video vždycky bude lepší a vlastně i tam se ukáže ten talent toho člověka, jestli to dokáže dobře zpracovat tu kampaň, takže tak. Takže potom je asi nejdůležitější spíš vybrat správného influencera na ten třeba daný produkt nebo pro tu danou firmu. Přesně. Aby nějak ta myšlenka byla stejná, dejme tomu. Přesně tak, ano. Někdy to může být hit or miss, jakože někdy to může být super, někdy ne, ale právě od toho tu jsou i ty agentury, aby doporučovaly ty influencery, takže tak. Pokud se nepletu, ty seš pod Heroes of Online, která je právě taková dceřiná společnost Sports of Online, která tuto akci zastřešuje. Jak se ti v ní spolupracuje, nebo jak funguje vlastně to, že třeba ty klienty, já osobně vůbec nevím, jak ty klienty vlastně získáváš? Někdo kontaktuje tuto agenturu, ty pak vytřídí, která by tě mohla zajímat, ať už finančně nebo obsahově, a tu ti potom nabídnou? Tak ono to funguje tak, že mám vlastně e-mailovou stránku napsanou na profilu a vlastně dříve ještě než jsem nebyl pod Heroes, tak vlastně mi
píšou na tu e-mailovou stránku, nebo i během toho, co jsem V-Rose, ale vlastně normálně jsem si na to odepisoval já, s tím, že teď mi vlastně na to odepisuje ta agentura, tam vlastně přijde klient, řekne nám tu kampaň, zeptá se, jaké jsou moje ceny, ceník, takže Reels, TikTok, storyčka a já pošlu ceník a on si mě potom buď vybere, nebo ne, s tím, že od toho vůčka to mám tak, že vlastně já neodepisuji těm lidem, ale odepisuje za mě ta agentura, bojuje vlastně za tu cenu a zároveň pro mě hledají ty spolupráce i oni z vlastní iniciativy. Jasně, jak to vůbec funguje s naceňováním těchto věcí? Dokážu si představit, že u produktu je tam nějaká vstupní hodnota, prostě kolik stojí suroviny, materiál, práce a tak, ale u influencerství? No tam určitě záleží na engagementu, záleží na tom, jak silnou kupující komunitu máte a záleží určitě na tom, jak umíte zaujmout a jak vlastně tu message z toho briefu dokážete těm lidem předat a za to se nejvíce platí. Každopádně no, to je dobrá otázka, na kterou úplně neznám odpověď, jak vlastně se naceňuje takhle influencer. Jasně. Ale máme vlastně všichni podobné ceny podle toho, jak vlastně jsme velcí, tak se to pohybuje tak podobně. No. Jasně, takže je nějaká, dejme tomu, kalkulačka na to, že dá se toho, říct. Kolik člověk má odběratel, nějaký ten engagement a tak. To je strašně zajímavé, protože já jsem o tom třeba často i jako mimo tady podcast nebo mimo moji rešerši přemýšlela, že mi to přijde hrozně zajímavý téma tady u tohohle z toho. Protože sama osobně, když třeba mám nějakou zakázku nebo řeším, tak naceňování je pro mě takové nelibné téma. Jinak tím, že vlastně tvoje přednáška byla o true you, prostě o nějaké autenticitě a tak jasná otázka je, dá se vůbec na sociálních sítích být 100% autentický? No, já bych řekl, že určitě ne. Třeba pokud se chcete uživit jako influencer a jste závislí na spoluprácích, tak třeba spolupráce mají jasně v briefu, že nesmí mít influencer veřejný politický názor, což vlastně tím pádem není autentické, takže nedá se tam být, ale dá se to maximalizovat, co nejvíce být autentický. Jasně, protože na co jsem chtěla narazit, je, že sama poznám některé influencery, kteří považují podle mě to asi za tu autenticitu, ale například to, že na sociální sítě dávají záběry v nějakých krizových situacích nebo intimních, kde například brečí a tak dál. Přijde ti tady tohle jako v pohodě, že prostě pro mě osobně představa, že v takové situaci bych vůbec vzít do ruky telefon, přijde absolutně nereálná a že někdo to dokáže se natočit, ještě u toho mluvit, potom to dát na internet. Jak to třeba vnímáš? Tak asi záleží, já mám taky natočených spoustu emocí, ať už smích nebo brek a záleží z jakého důvodu ten brek je, když je to z nějaký prkotiny, tak vyloženě já bych nedal asi do videa, jak brečím. Jediné video, co jsem vlastně vydal, tak bylo, když mi umírala Fredka na klíně a to jsem si chtěl prostě natočit její poslední momenty, ale vyloženě chápu, na to naráží, když vlastně influencerky brečí, pak si dají ten telefon, že ho pustí tam nějakou smutnou hudbu. Já nevím, já to vnímám, ať si jako každý dělá, co chce. Každopádně jejich argument je asi na to, že vlastně i smích je emoce, která se natáčí, takže já je v tom nechávám, ale sám to jako nedělám. To je právě to, že se jako snaží být autentičtí. Jo, asi jo, dá se říct, ale já to sám nechápu. Tak jo, když se ještě vrátíme k tomu Influkonu, jak vůbec probíhala tvoje příprava? Kromě toho, že jsi teda ráno dostal nějaký brief a rychle jsi to šel připravovat, což mě celkem zaskakuje. Já bych v téhle situaci byla hodně ve stresu, nevěděla bych úplně co dělat a představa, že by mi něco řekli, abych jela domů, zase se vracela. Nepřivádí tě to do stresu? Jako já jsem poslední ty 3 dny byl tak vystresovaný, že já jsem ten stres zaháněl jezením fakt tučných věcí, ať už burgery prostě sladký, ale stejně jsem vlastně nepřibral, protože ten stres to vlastně jako asi, no přesně. Jasný. Takže jo, poslední dny byly fakt šíleně ve stresu a ten briefing vlastně my jsme přijali, řekli nám, jak to vlastně bude probíhat, jak velký jsou ty texty, co vlastně budeme číst, co budeme přednášet. No a pak jsem jel domů, trošku jsem dostal paniku, no ale pak jsem se to nějak naučil. Přešel jsem si tu prezentaci, co budu říkat, měl jsem takový záchranný body a podle toho jsem jel. Počkej, takže jako to téma nebo ty informace? To téma informace už jsem měl dříve, to už jsem měl dříve, ale vlastně dneska ráno nám jenom řekli, jak to vlastně bude fungovat a jak to bude vypadat. Jasně, takže ten text jsi nepsal sám, to je... Jo, to jsem si psal sám, všechno, co je v té prezentaci, tak to je jako ode mě. Jo, že jsem to teďka pochopila, tak jako, že ti to ráno dali, tady to se nauč a odpoledne to jdeš přednášet. To byl briefing toho, jak to funguje, jak držet mikrofon, jak si přepínat, takové jako basic věci. Jasně. A jinak máš nějaký plány, co bys tady ještě rád viděl na nějakou přednášku, i když ty už teďka končí, kam bys rád zašel?
Já už si asi půjdu dát jenom jídlo někde a drink možná, nebo vodu. No a půjdu tady potkat nějaký pár svých kamarádů a asi povyčíme domů. Já, on je fun fact, Moon Club vlastně tam bude mít tu afterparty, a takže já bydlím hned u toho. Takže vlastně si půjdu domů a pak se rozhodnu, jestli půjdu na party nebo ne, protože já jsem spíš takový jako povaleč a ty jsme vlastně s přítelem neměli moc ani času na sebe, takže se těším, až jako budeme mít chill a budeme spolu. Jinak jak probíhají třeba ostatní influencerské akce, protože právě Influcon je jedinečný, bych řekla, tím, že spojuje na jedné akci jak influencery, tak ale právě zadavatele, agentury a tak dál. Tak třeba ostatní akce, tam asi jsou většinou přítomní pouze influenceři a ta daná firma, která ji například pořádá. Vypadá to tam stejně, nebo většinou podobně? Influencerské akce jsou tak, že vlastně teď jsem byl třeba naposledy na Rituals a ti vlastně nám udělali workshopy, že jsme si zkusili míchat matchu, dělat vlastně vlastní svíčky a měli jsme tam jogu. A vlastně pozvou influencery a můžou si z toho něco natočit, nemusí vlastně ta značka do toho influencera vůbec nenutí, což mi přijde krásný, ale každý event je jinačí. Nebo s Garnierem jsem byl na Papi eventu, kde jsme vlastně dělali taky jogu nebo pilates, něco takového. Se štěňátkama, takže to bylo super a baví mě, jak to ty značky vymýšlí a jak se snaží jako zaujmout ty lidi a většina těch influencerů vlastně z toho eventu ještě postne třeba Reelsko, TikTok, takže pro tu agenturu nebo pro tu značku je to win. No. Jasně, nějaká další propagace, přesně která není placená. No. Jo. To zní celkem jako dream life, tady tyhle nějaká yoga se štěňátkama a tak podobně. Je to super, no. Je mi jasný, že je za tím daleko víc práce, ale určitě tady tahle odměna musí být fajn. Jo, to určitě i ty produkty. Já vlastně mám většinu jídel vlastně zdarma, nebo s restauracemi, kterýma spolupracuji, tak mám zdarma. Jsem za to extrémně vděčný, že jo. Je to super práce, určitě to přináší strašně moc ovocí, jenom prostě ta stránka, ta psychika je dost křehká u těch influencerů a máme vždycky období, kdy se píšem s kámošema, že hele, teď nemám dobrý období, naposledy jsem si psal s Domčou Aláďou o tom právě a ta byla dost psychicky jako na dně, takže ten život je super, je to takový jako pozlátko, máte hodně věcí free, ale zároveň to i dost bere, vždycky není, nic není vlastně jenom stoupání nahoru, že jo, takže tak, no. A tu negativitu hlavně vzbuzují nějaký špatný komentáře, nebo lidi? Určitě to může být komentář na to, že máte křivé obočí a tím vlastně, ono to není hlavně jeden komentář, ono to bývá vlastně tím, že se vystavujete non-stop každý den několika tisícům lidem, tak vlastně těch komentářů tam je více, ať už na vaši postavu, na to, jak se chováte, co jste a jakou rasu máte, tak potom už stačí jenom jeden komentář, že máš křivý obočí, nebo máš, já nevím, s proměnutím jebáka na tváři, tak vás to může potom položit, jo? Takže v tomhle smyslu. Jasně. Je třeba něco, co právě influencerům pomáhá, ať už třeba kontakt s ostatními, co chápou tu situaci a nevidí právě jenom to pozlátko? Přesně tak, když jako někdo má nějaký špatný prostě den nebo prostě nějakou v uvozovkách depresi, tak si většinou buď zavoláme a tím, že máme to pochopení a víme, jak to chodí, tak je to vždycky hezký se obrátit na někoho, kdo ví, čím si v podstatě procházíme. Jasně. Já bych ráda ještě něčím pozitivním zakončila tento rozhovor, ať nekončíme takhle s nějakou depresí nebo něčím podobným. Tak je něco, na co se teďka chystáš? Nějaká akce nebo nějaká nová spolupráce nebo nějaký content, který připravuješ a mohl bys nám trošku sdělit? Určitě. Tak my jsme teďkom s Crystal Shine, tak influencerka, začali točit takovou sérii, kdy napodobujeme v úzovkách Naru Smith, jestli znáš, to vaření takové, ona to ukazovala. Už vím. No, ano, tak to děláme vařící content a děláme fakt jako recepty, co zvládnou udělat prostě i děti v úzovkách, takže to mě teď baví a zároveň chci víc točit, dá se říct, jako více lifestyleu ještě. Já točím jako všechno, co můžu, ale chtěl bych to natáčet ještě a chci začít zase natáčet na YouTube. Já jsem tam vlastně točil vlogy. Já jsem se koukala právě, že když jsem si dělala nějaký research, tak jsem našla tvůj YouTubeový kanál, ale nebyl jsi tam vůbec aktivní, tak jsem si říkala, tak tady jdem hledat někam jinam. Takže bych to chtěl jakoby zase obnovit, to mě bavilo. Takže to je všechno takhle. Jo, tak super, já ti moc krát děkuju za dnešní rozhovor, já jsem si to moc užila. Doufám, že ještě zbytek dnešního dne, případně večera v klubu si ještě užiješ. Děkuji. A ještě jednou moc krát děkuju a krásný zbytek dne. Tebe taky, měj se. Ahoj. Čau. Tak tohle to byl Samuel Samak, já vám moc krát děkuji za dnešní sledování a my se uvidíme u dalšího dílu. Ahoj.